Osobní vlak číslo 8217 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Veselí nad Lužnicí a České Budějovice s odjezdem 17 hodin 44 minut přijede na kolej číslo 2. Vlak Intercity číslo 539 linky X7 dopravce České dráhy do stanice České Budějovice s odjezdem 17 hodin 21 minut přijede na kolej číslo 3. Intercity train number 539, service X7, operated by České dráhy 2, České Budějovice, departing at 17:21, will arrive at track 3. Přestupujte do osobního vlaku číslo 8217 linky S2 dopravce České dráhy do stanice Veselí nad Lužnicí a České Budějovice s odjezdem v 17 hodin 44 minut na koleji číslo 2 sektor CD. Osobní vlak číslo 8274 linky S90 dopravce České dráhy do stanice Olbramovice s odjezdem v 17 hodin 36 minut odjede z koleje číslo 5 sektor CD. Rychlý číslo 706 linky R17 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 18 hodin 0 minut přijede na kolej číslo 4. Rychlý číslo 725 linky R17 dopravce České dráhy do stanice Veselí nad Lužnicí a České Budějovice s odjezdem v 18 hodin 1 minuta přijede na kolej číslo 3. Vstupujte do osobního vlaku číslo 28424 linky S10 dopravce České dráhy do stanice Pec.